Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tu dalšího dílu z pirátského Pixel Piracy. My jsme si rozdělili nové knížky, skillové. Jorge dostal na starost střelbu z kanónu, který ještě teda nemáme, ale brzo mít budeme. Kapitán dostal ship plunder, takže plus 5% zlata z toho ničení lodí. Markus, ne, Adrian dostal na starost map awareness, takže bychom měli mít lepší přehled o mapě. A Ike se stal rybářem, takže snad teďka budeme mít víc ryb a víc jídla a jak si neumřeme hlady. Už zase nějakou chvíli. Jo, mám okej, protože se to rozšířilo trochu, to vidění, ale já jsem se chtěl spíš podívat ještě nějaký ryby, jo, tady je ryba, tak uvaříme ještě jednu rybu, kapitán by to měl začít vařit, výborně, a hoši by se měli napapat, a už papaj, a jsou celý napapaný, a nikdo nemá hlad. Výborně, tak jo, vyplouváme. Ostrovy, ale který jsou moc teda drsný ostrovy. No, jako nemám tohleto ještě, tak je zbytečný asi se hrnout na trojku, ne? Co? Já myslím, že jo, ne? Potřebujeme... Písnička, tak nebudu rušit, že? Výborně, jak jsme si zaspívali. Aha, ještě to neskončilo, na to nevadí. Potřebujeme najít město, kde mají kanón. A děla. A to je to samý. A koule dělový jsem chtěl říct. Potřebujeme dělový koule. A potřebujeme... Máme nějaký ty... Jo, já se na to ani nemůžu podívat tady, to se nemůžu podívat do podpalubí, co mám za Haraburdí tam. Kdybychom chytili toho žraloka, tak máme jídlo na týden. Oši, co? Ne? Ta ryba tam by měla být ještě nějaká v tomhle, ne? Tam, není tam ryba? Level 7, někdo nám vyleveloval, super. Kolik máme ryb? 6 ryb. Máme žrádla, že se z toho posedeme. Jako vaříme další dvě, ať se ještě napapaj, pokud třeba budou mít hlad. Nevím, to je zase pěkně dlouhá cesta teda. Copak se, kam jsme to vůbec dojeli? Já jsem jenom klikl na otazník a tam něco mělo být, jo? Jo, tady je ostrov. A je tady divoký pirát Jackson, divoký pirát Frederick a divoký pirát Brian. A my jdeme na ně. Není tady žádný keř. Jo, škoda, že to nejde přiblížit. Jo, počkejte, hoši, ale tohle, že jo, takhle jak si vyměnit by to chtělo. Myslím, že Brad měl tohle to tmavý a Ike měl tohle to světlý. Tak. Jo, taková banda, tyva. Čá, masakr. Jo, odhazujou. Jo. A ty se na něj vrnou na chudáka samotného. Wow, ve vzduchu. Takový útok ve vzduchu, ty bláho. Dobře, půjdeme se podívat na truhlu. Tady je věcí plenky a nějaká další věc. A to už jsem měl tohle, to myslím, že jednou někdy. Jak se to jmenuje? Jo, life boje, jo, když... jasně, když se někdo začne topit, tak ho to teleportuje zpátky na loď. A sakra, jsou nějaký silný? No, trochu jo. Ale to bude aspoň výzva pro nás. Zmasakrujte je, hoši! Giant Axe, máme obrovskou sekeru. Ty bláho. A co to je za zbraň? To nemůžu zít? No, to je větší jak já, tak se nedivím, že to nemůžu zít. Ach jo. Tak jdeme zpátky, hoši. Čekají na nás ryby. A co jsme to získali? V obrovskou sekeru, že jo, to psalo. Ty bláho, ty krá. Jaký to má útok?
2,94 rychlost útoku, 2,94, to mají stejný, knockback 2,5, knockback 5, wow, a dosah 1,7, dosah 2,3, no to má větší dosah, jenže já mám tady pár chudáků, kteří ještě musí bojovat s katlesama, tak to dáme jim, protože katlesy mají dosah 1,5 jenom, že jo, no jasně, ty pláho, a Adrian Medov, Adrian to taky dostane. 3,95, nemáme tady lepší? Ne, to už máte nejlepší, že jo? 3,95 cutlass. Nemá, tenhle je lepší, tenhle je úplně nejlepší. Tak, výborně. Ty sekery. Ojojojojoj. To bude něco. Tak, po náročném dni a vyvraždění celého ostrovu se všichni musí napapat. Dobře. Zase, prohodit zbraně za rybářský pruty, a to jsem nechtěl, světová mapa, a jedeme dál, potřebujeme, co my potřebujeme, kde oni to prodávají, v armory, ty kanóny, no to je jedno, potřebujeme stejně na tady ten ostrov, tak jedeme na ostrov, potřebujeme se stejně projet, a chytat zase ještě nějaký ryby do zásoby. Těch ryb si myslím, že není jako nikdy dost. Se budou hodit vždycky. A kolik máme vůbec života u těch našich? 109 hitpointů, 109, 115, 101, 65, 67, 49. No tak to je Randall, no tak ten je nejnovější. Jak to je jasný, že tam bude mít má jenom třetí level. Markus Hoffman, co vám můžu dát, hoši? Plenky, tak aspoň nebudeš kadit. Ne, plenky jsem říkal úplně nejnovějšímu. Můžu to jako nějak odebrat? Takhle, výborně. Randallovi dáme plenky. Tak. Adrianovi jsem dal taky, no, tak to je jedno. A nic už ti dát nemůžu. Jo, tohle z toho, že bychom mu... No, nevím. To broušení zbraní necháme někde na jindy. To je krvácí horké. Proč krvácí horké? Ubírá mu to. 92 má furt. Neubírá. Tak dobře. Tak ať krvácí, no. Tak když mu to nevadí, tak proč ne, že jo? A vylevloval ještě z toho, tak ať si krvácí. Ale on si to uklidí, když tady zakrvácí tu. Tak když tady zasviní tu podlahu. Palubu naši. Co jsme to chytli? To byla ryba? To nevypadalo jako ryba. To bylo moc malý na rybu, to byla spíš sardinka, než nějaká pořádná ryba, ale mám jako, jestli to nebyla třeba nějaká perla, nebo něco takovýho. Tyhle ty dlouhé cesty jsou docela otravný, no, tak já nevím, co s nima, jestli to budu muset vystřihávat, nebo co. Kdyby tam byly aspoň třeba náhodný setkání, jakože máš šanci potkat někoho, jak v FTL, takhle, to by bylo docela dobrý, hele, keř. Ale to je ten dobrý keř. A tady už jsme byli? Tak jak to, že tam? Tam už jsme byli? Tak proč tam je? Aha, tady už jsme to vymlátili. Tady už všude jsme to vymlátili. Population 0, population 0. Tady jsme byli ve Wolfvilleu? Nebyli. Jsme byli v tom Dog Creeku. A pak v Minneapolis. Tak pojedeme do toho Wolf něco. A mezi tím si asi uvaříme jídlo, protože už začínáme mít zase trochu... 83, no tak ono, on se jakoby léčí po... Ne, počkej, neléčí, on měl 92. Jak zastavím to krvácení? Kurňa horké, neser mě. Já mám takový pocit, že tady... Jo, byla tady přece... Byla tady věc, která... Měla stops bleeding. Že to zastaví krvácení. Tej, bláho, samý, zase problémy, horké. Přiděláváš nám starosti, doufám, že v tom městě bude nějaký obchod, kde se to bude dát koupit.
Nechat Horkého umřít, to by bylo blbý, vzhledem tomu, že jsem mu dal teďka ten ovládání kanonu na starost. Chudákovi. A třeba mu to spraví v taverně, jestli tady je tady taverna. Ty vole, není, co to je za město tohle z toho? Jdeme sem, tady by mohli něco mít. To jsou zbraně, ale to bude spíš tady v tomhle obchodě, ne? Isn't it Horké? No jasně, že to je Horké, ale Horké docela jako chcípá, no. Tak to je docela blbý. Tak, ne, tady jsou prostě normální zbraně, jako takový, co prodáme? Prodáme obyčejný cutlass, prodáme kudlu a to je všechno. Jo, ještě tenhle cutlass, tak. Tak, teď půjdeme sem, nebo sem, půjdeme, není tady room, vodní meloun, ovoce, rámen, nějaký další jídlo, nebo pití, nebo co to bylo. Barel, ten je na to, ten je na jídlo. Hele, tak tam dáme barel. Kytku, že bychom koupili kytku. A kytku kašlu teďka. Potřebuju koupit to dělo. Nebo něco na to, že jo. Tak, co je tady? Hele, Woodwheel. To máme to, plus 2 sail speed, to je dobrý. Swivel gun, není to dělo? Swivel gun. A to je taky to malý dělo, ne? Jo. Mám taky pocit, že jo. A uvidíme, koupíme to. Tak, máme swivel gun. Potřebujeme k tomu ještě něco? Asi bychom jako měli mít nějaký, já nevím, náboje nebo co? Ne? Tak asi ne, no. Jo, máme okno na ten kanon, tak to je dobrý, no. Tak máme, no. A ten mi umře za chvilku, já potřebuji najít město, kde mají nějakou bandáž nebo něco. O co se poranil, to by mě teda opravdu zajímalo. To je swivel gun. A kam to jako dáme? Sem? A co je swivel gun? Arm. No. Na to potřebuji asi nějaký náboje, co? Jenže jako ty tady nějak nejsou. Ne settings, ship setup. Tak, misk, barrel. Tak. A dáme tam asi jídlo? Dá se tam dát takhle nějak jako jídlo? Tak. Kapitán se jde najíst. Byl Brian zase poslední. Brian. Jo, a kapitán to vaří v tom barelu. Aha, tak to je zajímavý. To je dobrý. Já ten swivel gun. To nevím, co s tím. Uvidíme. Musíme ostrov, to je super, no. Grocery store, general store. Co bylo tady? To nezjistím, když na tom jsem. Doháje. A zjistím to tady? Nezjistím, tady mi to neukáže, co? Ta grocery store, to je jasný. Sailing store, to je jasný. Že by tohle jako general store a armorsmith nebo něco takového. Co tady? Armory, to tam je, taverna, ok. Tady taverna, Library of Wisdom, což je na ty talent. Třeba tam budou mít tu bandáž, ale. Šmaria panu. Tady mají co? Grocery tavern, Grocery General, Bounty board, No, tak pojedeme se mnou. Jo, no, pojedeme, když bych to zmáčkl, že jo, třeba taky. To musel taky zmáčknout. Vydáváme se na cestu na záchranu Horkého. Horké, neumírej. Horké, neumírej, tyhle. Nebo ti budu muset začít dávat nějaký ty...
nějaký elixíry, aby ti to 65 už jenom. Hele, Gunners, horké by mohl být Gunner, že jo? Jak přiřadím, jak udělám z nich Gunners? Aha, to je zajímavý. Group. Jasně, ship group. Training, custom, border, gunner. Gunner? Ne, kapitáne, ty jsem. Proč? Jak to, že všichni... Jo, protože mám označený takhle. Už to vidím. Horké? Ty s tím asi nic neuděláš, co? Ono to stejně není nabitý. Takže takhle, no tak to je jedno. Tak si ho dáme zase zpátky na toho. Ship crew, tak. A je to. Ach jo. Hoši, jako když půjde do tuhýho, tak budete muset dát tomu, no, horkému krev, jako nedá se nic dělat. Uděláme vám malinkou dírku tou obrovskou sekerou a trošku vás vycucneme, no. Třeba mu pomůžou v hospodě. Když se obávám, že asi ne. Horké. Chudák tam sám. Tak sám. A nemocen. Proč nejdeš s námi? Ježíš, pojď. Já ho nemůžu ovládat. Jo, aha, já jsem v obchodě. No, já jsem chtěl do obchodu. Tak, co tady je? Jo. To je na to zajmutí těch zvířat, ale 100 zlaťáků? To nevím. To se mi nechce dát. Zase zajímání zvířat. Co je tohle? To je jídlo? Tam nic není? Tady? Tady jenom to samé, co všude. Tak a... No, třeba někdy rychlejc. Co? Horké, pojď. Horké nejde. Horké. Pojď z té lodě. Ale... Už nekrvácí. Joho, už nekrvácí, ale neposlouchá. No. Tady je docela velká kalba. No. A jste teda už jako v pohodě? Nebo co ten horké? Horké, morálka. Hele, zaplatíme 10. To doplní morálku. Ten se zlaťáku je v pohodě. A ten zbytek je na tom jak? Plno. Jsme úplně v klidu. A nebe! Teď jde. Vole, blbej. A už se léčí, super. Jdeme, hoši. No. Tak náš quest za záchranu horkého proběhl úspěšně, i když zcela nějak náhodně, aniž bychom proto něco udělali a nějak se o to přičinili, že by jsme zachránili horkého. Prostě a jednoduše přestal krvácet sám od sebe. Tak, world map. Kam nyní, kam teď a kam potom. Další, hele, bounty board. Pojďme sem, potřebujeme to zase trošku
ale ne. Potřebujeme to zase trošku prozkoumat na druhé straně. A to asi bude tudyma. Takže se tam vydáme. Ovšem vzhledem tomu, že to je neskutečně dlouhá cesta, tak a máme tak nějak čas na zakončení epizody, tak myslím, že to tady utneme. A ušetřím vás té hrozné zdlouhavé a nudné cesty, která bude trvat hodně dlouho a já se na ní netěším. Takže my se uvidíme v příštím díle Pixel Piracy, kdy dorazíme do města a tam se podíváme, co tam je. A hlavně vyplujeme dál. Vražit další divoké piráty, Kennyho, Kerryho a Jacksona a prohledávat širá moře po nějakých nepřátelských lodích, abychom konečně někdy v budoucnu porazili legendárního piráta. Tak jo, já se s vámi loučím a děkuji vám za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase příště u Pixel Piracy. Tak čau. We'll be right back.